Jo, čus, tady jsem já, Brickydom, vítám vás u dalšího videa, jsem tady s Filipem. Čusák. Čusák, dneska dáme otázky, takže celý odpověď na otázku a hlavně mluv nahlas, jo? Jo. Začneme otázkou, kolikrát jsi zasunul svého fifulína, to znamená pindík? No, kolikrát? Nikdy. Nikdy? Ne. Ok, kolik je? 18. Máš už konečně nějakou holku? Nemám. Kdy jsi naposledy měl holku? Ty varlo, tak byl asi možná rok dva nějak tak. Rok dva, jsi gay? Nejsem. Tvůj body count? Nula. No, se tady s Dominikem. Už to bude 12 let? Nevadí ti, že Dominik si s tebe dělá, dělám si s tebe srandu. Dělá, ale je to jenom sranda. More, ty to máš říct, že nedělám si s tebou srandu, řekl to ještě jenom. Dělám si s tebe sandu? Ne, nedělám. Ne, nedělám, no. Já nazdám Filipe, co holky, jedou po tobě? Jedou, jako... Tak, jako jo, jedou, jo, ale... On si zasměl, jakože holky, jo, to víš, ok. Jaký máš, to je taková soudnáčka, reální názor na Dominika, řekni názor na mě. Jako, já ho mám rád, je nejlepší. A mám ho rád přesně jako bráchu, je to... Řekni, že mám odkud. To nebudu říkat. OK. Ty tam nevíš, budeš ještě... Co? No to nebudu komentovat. Protože ty víš, jak ho mám tě. Ne. Proto to říkám. Chceš ženu, kterou nezajímá, že jsi gangster? Jasně, že jo. Ty jsi gangster, ne? Ukáč, ano, boxuješ. OK. Další otázka, jak se máš? Taková normální otázka, jak se máš, Filipe? Mám se dobře. Máš se dobře, jo? Tady mám ještě pár otázek. Co jsi si volala, alebo s tím volatela, teda? Nikdo si s tebou volal, to je nějaká holka, je to pravda? Jo, je to pravda. Líbila se ti? Tak je hezka, to je jasný. Ale s ní by jsem nechodil. Proč? Co ty dvě holky? Je furt s nima, jsi s těma dvěma holkama. Měl jsi dvě holky, ne? Měl jsem... Dvě holky na stejno, že jo? Nebylo to na stejno. Jo, na stejno. Ne, na stejno. Jo, já si to pamatuju. Jo, no jo. No. Máš pravdu. Pamatuješ? Jo, jak jsi viděl, jako máš pravdu, pamatuješ? Jo. To už bylo docela hodně dlouho. To už bylo hodně. Tak ale neviděl jsem kterou. Oh, ale proč? Jo, proč? Tvůj body count. Nula. Začátku si říkal, že jsi nevím, že... Jako... To je idiot! Kolik tě je, Filipku? 18. Jak jste se s Dominikem poznali? That's a good question. Jak jste se poznali? Bado. Tak tady to je trapná otázka, protože já si to pořádně nepamatuju. Pane bože. To si zemi až ne, nedělám. Já to sále pamatuju. Bylo to nějak, že jeho máma se potkala s mojí mámou a my jsme se prostě nějak začali bavit, no. No, máme jako společný zájmy. Kolik let bys... No to nemáme, to už... Máme rádi fotbal. Bude se mnou chodit. Ne. Co si dělím, že černá, že jo? Ne, to není tím, já nejsem rasista. Kolik letech bys si chtěl dítě? Dobrá otázka. No. Asi kolem těch 30 let. Kolika? 18. Jak si připravuješ, poslední otázka, jak si připravuješ vlastně ráno, když se zbudíš, jak si to připravuješ? Tak, ukáž jak. Tak stanu, jdu do koupelny, trochu se namočím vlasy, trochu si to takhle upravím a trochu si toto učešu. Nic jinýho. Okay. Wow. OK. Máme nějaké všechno otázky tady. Založil jsi si někde svůj YouTube kanál? Jo, mám jich dva. A na jednom, jestli chcete mě tam sledovat, tak se tam jmenuji. Tak jo, to je všechno, dejte like, odběr a zvoneček a čau. Čus.